Víte, kde se nachází náš největší národní park na Šumavě? Vyhlášený tam byl v roce 1991 a pyšní se třeba největším a nejhlubším jezerem v zemi. Černým. To se rozprostírá kousek od česko-německé hranice, kterou můžete po svých přejít na zhruba 20 místech. V následujících minutách se tam vydáme i my. U bavorských sousedů zdoláme jeden z nejvyšších vrcholů pohoří, 1300metrový Großer Falkenstein, což v překladu znamená velký sokolí kámen. Vzhledem k tomu, že výchozím bodem i cílem naší cesty bude obec Prášily, čeká nás tedy zhruba 30-kilometrová túra a taky nemalé převýšení. Prášily vznikly v polovině 18. století uprostřed neprostupných šumavských lesů. Právě zdejší zdánlivě nevyčerpatelné zásoby dřeva sem přilákaly skláře. Osada se původně jmenovala Gatrmajerova huť a v roce 1739 stály první obytné domky kolem dvou hutí. Prášily v té době prosluly výrobou tabulového a zrcadlového skla. Prokazatelně první zrcadlová skla na západě Čech byly vyrobeny na Prášilech. Později koncem 18. století zaniklo sklářství a naopak ten život na Horní Šumavě i na Prášilech byl orientován na dřevařství. Fungovala tu taky proslulá papírna. Své produkty dodávala i do prezidentské kanceláře a oblíbil si ji rovněž malíř Josef Váchal. V Prášilech často pobýval a vytvořil nádhernou knihu Šumava umírající a romantická, která patří mezi nejvýraznější umělecká díla 20. století u nás. Z obce, která je rozlohou největší u nás, se vydáme kolem zaniklých horních ždánidel. Od roku 1801 byly domovem dřevařů z Horních Rakous. O kus dál najdeme stopy po několika staveních zvaných Gzenget. Byla to typická taková dřevařsko-pastevecká osada. Bývalo tam ve 20. století 6 domů a přibližně 30 obyvatel. Těch osad tady na tom bývalém prášilském panství zaniklo vlastně po druhé světové válce přes 30. Od někdejších obydlí sejdeme do údolí Prášilského potoka, který v těchto místech tvoří hranici s Bavorskem. Pokračujeme nad kaňonem potoka Rindlbach a pak se nám otevře výhled na šumavské panorama. Jsme na místě zvaném Rukovičachtn. Šachtn je pojmenování pro horské louky v Národním parku Bavorský les. Rukovičachtn byly prvním místem v Bavorském lese, které se začalo využívat pro pastvu, když už v údolích nebyly žádné volné pastviny. Les se vykácel, ale na loukách se nechaly solitérní stromy jako opěrné body. V létě dávají zvířatům stín. Pak nás čeká stoupání na nejvyšší bod Velkého Falkensteinu. Stojí tu horská bouda, postavená v roce 1932 sdružením lesníků a proti ní kaple z roku 1987 nesoucí jméno svatého Františka. Na samém vrcholku hory se tyčí kříž, jehož skleněné jádro připomíná zdejší slavnou tradici oboru. Hora je jednou z dominant Národního parku Bavorský les. Je 1312 metrů vysoká a je odtud jedinečný výhled na takzvaný Cvízlský roh. Otevírá se tu celé panorama od Velkého Roklanu až k Velkému Javoru a za příznivého počasí odtud bývají vidět i Alpy. My jsme na obzoru spatřili horský masiv kolem třetího nejvyššího německého vrcholu Watzmann. A pak už jsme se vydali na cestu zpátky do Čech. Tu si můžete zpestřit tím, že z rozcestí na Gzengetu odbočíte doprava po červené turistické značce. Směřuje do údolí Prášilského potoka, který nás bude doprovázet až do místa, kde naše putování začalo.